jsou na tom účastníci Ambroziády s vědomostmi? Já a Kačka máme za úkol dát účastníkům Ambroziád první otázku. Co nebo kdo jsou to frgále? Hele, děcka, co to jsou frgále? No přece koláče! Fragále, tak to netuším. Mám typovat, pokládám, že jo. Fragále, no to bude něco s ledničkou. Budou ledničkový muži. Co to jsou? Fragále. Ano. Já vím. No řekni. Fragále jsou... Šandy. Ne? Tak frgále, to jsou takový krásný, výborný koláče z Valašska. Tak Zuzka, co je to kortouč? Kortouč? Druhý název pro kolečko. Tak se zeptáme našich účastníků, jestli to také vědí. Kortouč. Nějaký zvíře. Kortouč bude... To bude nějaká technická pomůcka. Prostě řekni nám, co je to kortouč. Kortouč, ježišmarna, tak to fakt nevím, to bude asi nějaký nástroj, ne? Nějaký něco. Obrábení něčeho, nějaký kotouč. Tak Tome, na to se můžeme zeptat my. Třeba na to, proč říkáme Kátě Hradilkové vokoberec. Martino, řekni nám, proč říkáme Katě Hradilkové vokoberec? Tak to nevím, hele, já nevím, že jí tak říkáte. Vy víte, proč se říká Katě Hradilkové vokoberec? No, to se asi nikdy nedozvíme. Jirko, jaká řeka protéká Chlumcem nad Cidlinou? No, to nevím, ale můžem se na to zeptat účastníků Ambroziády. Já mám dojem, jestli to není Cidlina. Kupodivu Cidlina. Je to správně, děkuji. Domy, víš, co by mě zajímalo? To nevím. V jakém roce se narodil Ježíš? Ježíši, no. Tak to byla asi v roce 0, ne? Domčo, můžeš mi říct, v jakém roce se narodil pan Ježíš? No, v prvním století, ne? Ne, já nevím. Kdy se narodil? No víš, my umělci jako tady ty znalosti moc neovládáme, takže co bys se tak ještě chtěla zeptat? A tím končí náš pořad Chytrá Ambroziáda. Tak zase někdy ahoj! Ahoj! Jsem seděl za ty roky, co jezdím na Ambroziády a podobné akce, nesčetněkrát, to už bych nespočítal asi. Mockrát. A můžeš nám říct aspoň kolem toho čísla, kolik to bylo? Tak bylo to 128krát, ale možná také 302krát. Pojď sem. Pozor, tady je hovínko. Můžem? Tak, Zuzanko, já bych se tě chtěla zeptat, jak se ti líbí tady na táboře. No tak mně se to líbí hodně.